Cože? Jasně, je to tak. To nemyslíš vážně? Ale myslím, ty chytrá. Neříkej. No a jak jsi to prosím tě představovala? Tomu se nebudu vyjadřovat. Tak nebudeš, jo? Teda to snad ani nestálo za tu námahu, Adagio. Už mám fast foodu plné zuby, chci jiné jídlo. Energie v tomhle světě není stejná jako v Equestrii. Výcíly tady prostě získat nemůžeme. A kéž by nás nikdy do takové díry nevyhnali. Vážně? Mně se tady líbí. To jako fakt? Protože mně to tu přijde děsný. A mně přijdeš děsná ty, Sonato. Jo, ty mi zas přijdeš jako... Jedno vám povím, holky, to, že jsem se tady zasekla s vámi dvěma, mi to skutečně nijak neulehčuje. Cítili jste to? Víte, co to je? Ne. To je ekvestrijská magie. Ale v tomhle světě není ekvestrijská magie. Teď už jo. A my využijeme, aby nás všichni v tomhle ubohém, směšném světě milovali. Televize Barrandov uvádí... Dřív mezi námi jen boj byl, potom každý z nás pochopil, že když máš pravé přátelé, můžeš říct vše otevřeně. A ta hudba, před nám pomáhá. Teď víme, že vždy duha Pony, Equestria Girls, Rainbow Rocks. Možná až po fyzice. Nebo chceš hned? Chcete pomoct? Ne díky, ani ne. Aha, tak ne. Sunset Shimmer, tady jsme! Netušila jsem, že tady bude celá škola. Celá poutavá reklama, mohu-li vyjádřit svůj názor? A voní jako dortík. Vážně? Místo lepidla jsem použila polevu. Fluttershy, poslyš, máš něco tady? Už je to pryč? Ne úplně. Dobré odpoledne, studenti. Nenechte se rušit. Jen jsem vám chtěla říct, jak velice mě potěšilo, kolik z vás se chce zúčastnit první hudební přehlídky školy Canterlot High. Yes! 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 Yes!
to jedinečná příležitost vybrat peníze na všechny mimoškolní aktivity na naší škole. Pracujte dál na poutačích a plakátech. Myslím, že to bude po podzimním bále jedna z nejradostnějších událostí na naší škole. Já se přesto nedokážu přenést. No, ano, na podzimním bále si byla špatná. Byla jsem démon. Proměnila jsem se v běsnícího démona. A po ostatních si chtěla, aby byli zombíci ve tvé vlastní armádě. O, drahá, máš přeci nás. A my ti odpustili tvé minulé... bubu. Jenomže, pravda je, že to všechno stmelilo celou Canterlot High těsněji než kdykoliv předtím. Raz, dva, tři! Dřív mezi námi rozkol byl, to ale čas už vzal. My jsme od znova začali a vše slibné zdá se mi. Když chodbou procházíš, všude to cítit je. Jo, my jsme Wanderkos, vždy budem, oh yeah! S vámi září štěstí. Dřív bylo naše neschody problém překonat. A tak jsme byli já a ty sami jako v plotě kůl. Však když teď chodbou jdeš, tak každý přítel je. Jo, my jsme Wanderkos, kdy budem, oh yeah. Nechápu, že se to skutečně děje, když hrajeme. Musím jít vybrat nové doplňky. Prostě něco, co se hodí k delšímu ohonu. Třeba nějaké klipsny, když už mám ta rozkošná poní ouška. Jenom si říkám, proč se to děje. Princezna Twilight si odnesla korunu do Ekvestrie. Nemělo by to znamenat, že odnesla i magii? To je fuk, proč se to děje, ne? Když je moje kapela naprosto suprová. Tvoje kapela? No, byl to můj nápad založit Rainbooms, abychom vystoupili na přehlídce. Navíc jsem hlavní zpěvačka a kytaristka. Slyšel jsem vás venku. Máte opravdu boží sound. No, snažíme se. Rarity nastupuje trochu pozdě v druhém taktu a Applejack by mohla zapracovat na tom basovém solu. Ale na té přehlídce to bude tip-top. Asi nepřijdou žádný známí, co jsou mimo město, že jo? Když to je vlastně charitativní večírek. Promiň, Flashy, je to tak. Twilight se asi na Canterlot High jen tak neobjeví. No jo, jasně. Jenom jsem se chtěl zeptat. Tak bušte do toho dál. Inu, někdo tady je ještě drobně omámen. pardon. Ale zapomínám, že jste patřili s Flashem k sobě. No to nic. Flash je bezva kluk, ale já ho nikdy neměla ráda jako ráda. Jen jsem ho využívala, abych byla oblíbená. Ach, to mé staré já bylo prostě děs a hrůza. To jo. Když myslíš? Jo. To nevadí. Důležité je, že ses nakonec změnila. Díky, Applejack, ale pořád si nejsem jistá, jestli to vidí celá škola stejně. Sunset Shimmer, prosím, hlaste se v hale. Musím běžet. Přihlásila jsem se, že provedu po škole nové žačky. Bylo by prima, kdyby poznali mé nové já, než se doslechnou o tom, jaké bylo to staré, že? Ještě zbývá pár minut do oběda. Co kdybychom si sjeli? Úžasná, tak jak chci být. Rainbow Dash, nemohli bychom si prosím tě zkusit tu moji písničku? K té se dostanem pak. Dobře. Ahoj, vy jste ty, které tu mám provést? To jsme.
Canterlot High je skvělá škola. Jistě si ji zamilujete. O, ano. Opravdu cítíme, že tady vládne jistý druh magie. To je učebna chemie. Počítačová učebna? Je! Tento víkend máme velkou hudební přehlídku. Celá škola je kvůli ní doslova na nohou. Hudební přehlídka? Jste tady nové, tak by vás ředitelka Celestie určitě zapsala. Jsme známé tím, že si čas od času zaspíváme. No tak, zpíváme přece v jednom kuse. Tak vždycky všichni dělají, co chceme. No, co jsem řekla? Ve skutečnosti si chtěla říct, že účast na hudební přehlídce je příležitost, jak se seznámit s ostatními. Oh, jo, to bylo naprosto přesné. Takhle jsem to chtěla říct. A taky bys to určitě řekla, kdybys nebyla tak děsná. Ty jsi děsná. Musíš je omluvit, jsou to nány. Ty jsou krásné. Kde jste je? Pardon, ty přívěsky pro nás moc znamenají. Nechceme, aby se s nimi něco stalo. Tak, co ta prohlídka? Ani nevím, no, ty holky byly tak nějak hnutý. Hnutý jako takhle? Nebo jako takhle? Nebo třeba takhle? Taky to třeba nechejme doříct, Pinky. To je právě ono. Neumím to pojmenovat. Prostě se chovali tak nějak divně. Třeba už s nimi někdo mluvil. Vyžvanil, co jsem provedla. Oh, první dojem prostě udělá hodně. No, tím to asi určitě nebude. To je ono, holky. Chvíle, na kterou jsme čekali. Oběd? Šance získat zpět naši ekvestrijskou magii. Jo, jasně. Máme dost silné hlasy na to, aby chtěli něco tak moc, že se o to pobijí. Takže to prostě uděláme tak, jako vždycky? Rozmícháme vášně a nasajeme negativní energii? Pane, jo, to je teda plán. Nebude to tak, jako tolikrát předtím. Teď je tady ekvestrijská magie. Jejich negativní energie nám dá sílu, díky které nás bude celý svět poslouchat na slovo. Ale pak si dáme oběd, že jo? Dneska jsou tacos. Poslouchejte mě. Nebo mě. Ne mě. Spojit, že školu chcete rozhoubat, my pravidla hodláme změnit, lepší je to pro všechny z vás. Proč se v davu schováváš, když tvá hvězda víc září? Dokaž všem, co v sobě máš, až se svou pravou tváří. Ty a já a ty, pojďme srovnat naše síly, nemusíme být jeden jak druhý, však co na tom je mít konkurenci menší. Snad nebojíš se, že z nás dvou jsem lepší, že hvězda si bys měla vědět, nade všem začne bitva, ať začne bitva,
všichni jdem do ní, až začne bitva, bitva, bitva skupin hudebníků. To skočím já. Bitva, já a ty, pojďme srovnat naše síly, nemusíme být jeden jak druhý, však co na tom měl být konkurenci menší, teď ukážu všem, že jsem z nich nejlepší. Bitva, v ní chceš zvítězit, až začne bitva, skupin hudební. Už vím, takhle jsou hnutý. Ty tři rozhodně vládnou nějakou temnou magií. Jak jinak se dá vysvětlit, co se tu stalo? Nebojte, holky, tak to vyklopíme ředitelce Celestii. A ta určitě ty fešandy hned vyleje. Rozhodně nenechá ztroskotat další školní událost kvůli nějakému cvokovi posedlému mocí. Bez urážky. To je v pohodě. Temná magie? Tak to se mi nějak nezdá. Ty dívky už u mě totiž byly a byly naprosto rozkošné. Ach, třeba chce Sunset Shimmer udělat živla z někoho jiného, aby se konečně přestalo mluvit o tom extempore na školním plese. Chápu, proč vás to napadá, ale... Takhle to skutečně není. Vždyť my jsme to v té jídelně přece viděli taky. Ano, ale nemá na té přehlídce vystoupit i vaše skupina? Má. Máte strach, že kvůli Deslinks nebudete středem pozornosti? A co je Deslinks? Tak se jejich skupina jmenuje. Proto za mnou přišli do ředitelny, aby se také přihlásili. Dokonce nám s mou zástupkyní Lunou zaspívali písničku. Fakt jo? Ano. A my všichni se prostě domníváme, že ten souboj kapel je báječný nápad. To není možné, že dostali i ředitelku Celestii a zástupkyni Lunu. Takže dostali všechny. Ne, všechny přece ne! Pinky Pie má pravdu. My tam byli, Deslinks zpívali a nic se nám nestalo. Tak si říkám, jako by nás něco chránilo. Pojďme si to s nimi vyřídit. Tuhle jsme se přece taky s temnou magií zapletli a pěkně jsme si to s ní vyřídili. Bez urážky. To je v pohodě. I teď. Ale to bylo, když tu byla Twilight. Možná v sobě máme nějakou magii, která vyplouvá na povrch, když hrajeme. Fakt nevím, jak bychom si to jenom mohli s někým vyřídit. Kéž bychom mohli poslat zprávu Twilight. Věděla by, jak zlomit kouzlo, které Deslinks uvrhli na přátele. Je mi líto, ale to nepůjde. Brána je zavřena. A mám takový pocit, že tam, odkud pochází, nemají mobilní telefony. Počkat, možná vím, jak se s princeznou Twilight spojit. Když jsem byla v Equestrii studentkou princezny Celestie, dala mi tohle. Tu knihu jsem si nechala, i když jsem ze školy odešla. Asi jsem v hloubi duše věděla, že dělám velkou chybu. A tohle byl způsob, jak se s ní spojit. Třeba ještě funguje. Je to kniha, drahoušku. Jak to myslíš, že funguje? Bývalo to tak, že když jsem do ní něco napsala, objevilo se to v jedné knize v knihovně princezny Celestie. Když předám zprávu jí, může ji ona předat princezně Twilight. Tak na co čekáš? Dej se do psaní! Je to dlouho, co jsem psala ta slova. Drahá princezno Celestie. Thank you.
S dovolením, kam chcete ty knihy pro princeznu Celestii? Do knihovny. Třetí dveře vlevo. I tu, která září a vibruje? Co je to Twilight? Vypadá to jako zpráva princezně Celestii od mých přátel na Kentrold High. Jak je to vůbec možné? Nemám tušení, ale zdá se, že potřebují mou pomoc. Podle toho, jak je Sunset Shimmer popsala, mi ty nové holky připomínají sirény. Ne, sirény nechci! Hele, já vlastně vůbec nevím, kdo to je. Sirény byly tři krásné, leč nebezpečné bytosti, které měly moc očarovat poníky svou hudbou. Ale aby si tu moc udrželi, museli se živit na negativitě a nedůvěře ostatních. Čím více té negativní energie spotřebovali, tím silnější měli hlas a tím mohli šířit svou temnou magii dál. Mně se ten příběh asi moc nelíbí. Kdyby to dotáhli do konce, rozdělili by a podmanili by si celou Equestrii. Ale Star Spiral Bearded jim učinil přítrž. Říká se, že našel způsob, jak je vykázat do jiného světa, kde měli veškerou kouzelnou moc ztratit. To bude svět, kde žijí mý přátelé z Kentrold High. Star Swirl je tam poslal už děsně dávno. Jak to, že lezou z děr teď? To nevím, ale jestli se nemýlím a ty z Kentrold High jsou sirény, tak je ta jejich kletba teprve začátek. Přátelé mě potřebují, musím se za nimi vrátit. Nechci ti kazit radost, Twilight, ale spojení mezi jejich světem a Equestrií je pořád přerušené a ještě hodně dlouho bude. Tak hele, za prvé, jestli se Twilight z něčeho radovala, proč to nevím? A za druhé, jestli je spojení úplně přerušené, tak jak mohla Sunset Shimmer poslat Twilight zprávu? Oh, Pinky, ty jsi genius. Jo, to slýchám často. A teď k té radosti. Interval mezi dvěma body se počítá jako druhá odmocnina sumy mocnin rozdílu mezi dvěma body skrz prostorové dimenze. Jakže to bylo? Takhle! Nejdřív se bere magii tady a přenese ji tam. Tím se brána otevře tak, že může odsud pryč, kdykoliv se jí zamane. Odtamtud sem, odtamtud tam, odtamtud sem, odtamtud tam, odtamtud. Jasně, už to chápeme. Jenom jestli to doopravdy funguje. Že tentokrát se asi nemůžeme přidat. Radši ne. Mohly by vzniknout zmatky, kdyby se tam najednou zjevily všechny jejich dvojnice. Jo, jasně. Ale já tam můžu, že jo? Další já na Kentrold High není. Nikdy nevíš, kdy budeš potřebovat asistenta. Jo! Nebudeme tam dlouho. No jo. Hlavně se dobře oblečte. Připraven? Připraven! Začínám si myslet, že už se neobjevím. Twilight! Jsem zpátky.
pro vás zlé zprávy o těch nových holkách. Cože? O, že ses musela vrátit zrovna v době krize. Musíme si toho tolik povyprávět. Tak zaprvé se na tebe ptal jistý modrovlasý kytarista. Ptal se na mě Flash Sentry? To je milé. Mohla bys prozradit alespoň jeden klípek ze svého světa? Teď už má oficiální titul. Tuturudu! Princezna přátelství. No, to je vážně něco. Jsi asi fakt hvězdná žečka princezny Celestie. Jo, dostala i vlastní zámek. Co? Zámek? Ty máš vlastní zámek? Rozkošné. Co je nového? Kromě toho, že se škola stala terčem nebezpečných bytostí z Ekvestrie? No, to není zrovna první podivnost, která se tu udála od tvého odjezdu. Dost dobrý, co? To se nám stává, když hrajeme. Má koruna se vrátila do Ekvestrie, ale na Kentrolled High asi zůstala její magie. Když jsme se tu tedy sešli, můžeme ji použít proti sirenám. Tak, jako jsme ji použili proti Sunset Shimmer, když se proměnila v to okřídlené monstrum. Bez urážky. To je v pohodě. Jsem na to zvyklá. Pěkně jim pocucháme hřívy. Není čeho se bát, když se Twilight vrátila. No, dala bych ruku do ohně, že je čeho se bát. Ale sirény to nebudou. Čím dřív se to stane, tím líp. Nevíte, kde ty Deathlings můžou být? Dnes je večírek pro všechny, co se přihlásili do soutěže. A tím myslím i Deathlings. Vypadá to, že vyrazíme na mejdan. Mohli bysme do kina. Tak pojď k nám. Myslíme něco jiného. Hele, podívej se. Tak si můžeme jít třeba za štaba. Zajdu si pro punč. Twilight? Narazil do mě jako vždycky. Co tady děláš? Vrátila ses na tu velkou soutěž? Něco takového. Ne, že by to byla nějaká konkurence, ale nikdo to nechce vyhrát tak jako moje kapela. Můžeš mě omluvit na chviličku? To nevypadá na kamarádství. Je to, jako by tu vládlo nějaké napětí, které může každou chvíli vybublat na povrch. To bude tím punčem. Dávám tam asi moc grepů. Není to punčem, je to námi. Ale i ten punč je příšerný. Co ty víš o dobrém ovocném punči? Víc než ty. Těžko. Ale jo. Je to jen zahajovací večírek, dámy. A teď si představte, jak budou nabroušení, když začne ten souboj kapel. Žádný souboj kapel nebude. My se o to postaráme. Tak jo, holky, jdeme na to. Přátelství je magické! Neobjevily se posledně duhy, lasery a tak? Já to nechápu. Vždyť jsme tu všechny. Proč to nefunguje? Poslyš, musíš se sebrat a předvést celou magii přátelství. Já se snažím. Myslela jsem, že když se jim postavíme, vygeneruje to magii, abychom je mohli porazit. Tak to bylo i předtím. Tomu se říká zvednout hozenou rukavici.
Tahle skupina to myslí s výhrou skutečně vážně. Kočičky jsou trošku namyšlený, tvrdit, že ani žádný souboj nebude. Asi nějak dospěli k pocitu, že už mají vítězství v kapse. Ne, když se do toho vloží velká a mocná Trixie, můžeš se s tím rozloučit. Jenom si to maluj. Na škole jsme totiž nejlepší my. Ne, vyhrajou to Crusaders. Asi jsme našli, co jsme hledali. Nebo si to spíš našlo nás. Magie! Nevidíte to? Všichni ostatní propadli našemu kouzlu. Ale tyhle ne. Tyhle holky jsou jiné. Já to vůbec nechápu. Měla jsem vykřesat jiskru, která by nám pomohla zlomit jejich kouzlo. Tak to přece bylo předtím. Ale mě jste porazili tak, že jste vysáli magii z mojí koruny. Magie sirén vychází z jejich zpěvu. Možná bude na jejich porážku potřeba stejného druhu magie. Nebo možná ne. Ne. Myslím, že si na to kápla. Vážně? Poslouchejte, vy se teď při hraní měníte, že ano? Jo, uši, ohony, sakum prask. Tak třeba se dá ta magie použít proti sirénám přehráním hudebního protikouzla. Myslíš nějaké písničky? Aha, a abychom osvobodili všechny, které postihlo kouzlo sirén, budou to muset všichni slyšet. Přece ta soutěž kapel. Takže si můžeme být jisté, že příště budou všichni na jednom místě. Hádám, že Rainbooms budou mít co říct. A já tuším, že se Twilight právě stala novou členkou Rainbooms. Tak, na co chceš hrát? Na triangle? Na suzafon? Na teremín? To je magické. Asi by chvíli trvalo, než bych se na něco naučila hrát. Budu jen zpívat. Myslíš jako hlavní zpěvačka? Protože to je přece můj flek, když je to moje kapela, že jo? Je to naše kapela. To se ví, že bude hlavní zpěvačka. Má to magické know-how, kterým nám vytrhne trn z paty. Tak fajn, jo, nevadí. Tak to využiju jako příležitost zdokonalit už tak zběsile dobré kytarové riffy. Bude to jenom na čas. Nemusíme ten souboj kapel vyhrát. Musíme jen přednést to protikouzlo během prvního kola. Tak se pojďme to hudební protikouzlo naučit. To je právě to. Já žádné neznám. Ale určitě přijdu na to, jak ho napsat. To se ví. Twilight umí napsat kouzlo jako nikdo jiný. Díky tomu se taky stala princeznou v Equestrii. Spíš jsem pomohla to kouzlo dokončit. Bylo v tom přece něco víc, Spajku. Jo, no jasně. Já to zvládnu. Pojďme. Kam se hrnete? Když jsme tu byli posledně, strávili jsme noc v knihovně. Ty jsi zešílela? Teď jsme nejlepší kámošky. Pyžamová party u mě. Aktualizace statusu. Super čupr lupr. Už jsem tě málem měla. Pochybuju. Ty, Twilight, jak ti jde to protikouzlo? Co? Dobře, bezva. Díky, že jsi mi půjčila notes, Fluttershy. Moc se mi líbí ta písnička, co jsi napsala. Děkuji. Snad jednou budeme mít příležitost jí zahrát. Hele! Twilight, asi budu mluvit za všechny, když řeknu, že nevím, co bychom si počali, kdybys nám nepřišla na pomoc. Je tu pizza! Ty si pizzu nedáš? Yeah.
by nešlo. Twilight, ty nespíš? Vymýšlím to protikouzlo. Budeme mít jeden pokus. Musí být dokonalé. Máme štěstí, že jsi tady. No jo, to mi říkají všechny. Proč pak tu je tolik šlehačky? To musí být bezva, jak u tebe všichni hledají řešení problémů. Místo, aby čekali, že je způsobíš. Že od tebe všichni něco čekají, neznamená, že se to vždycky musí povést. Ale to jim nezabrání, aby to čekali. Což je těžší, protože poslední, co bych si přála, je všechny zklamat. Šutr měl hlad. Pořád nemůžu pochopit, že je to příbuzná Pinkie Pie. Tak to jsme dvě. Já se jdu vyspat. Hodně štěstí s protikouzlem, neže bys ho potřebovala. Určitě to je nic ve srovnání s tím, čím se zabýváš jako princezna v Equestrii. Sunset Shimmer? Ale nic, to není důležité. Ne, musím to prostě dokázat. Já musím. Tohle znělo mnohem líp, než těch posledních pět pokusů. Ne. Já se domnívám, že je vcelku jasný, co na tom protikouzlu drhne. Že z toho, co má být refren, děláš pětiminutové kytarové solo? Musím přece nějak lepit ty díry. Snažíte se vůbec? Já teda ano. To nic. To bude dobré. Ještě jednou od začátku. Nebo že bychom si dali pauzičku a vyzkoušeli ty nové kostýmky, co jsem spíchla? Zejména na tento jsem velmi pyšná. Vždycky se můžeme rozhodnout pro něco modernějšího. My se tu snažíme zachránit školu. Kostýmu už bylo dost. Kostýmu není nikdy dost. Jenom chci, aby to byla zábava. Nemá to tak být, když máme kapelu, co? Na tohle přece nemáte čas. Na souboj kapel byste se měli přihlásit do 15 minut. Což ne, ale ještě nejsme hotovi. Zahrajeme-li protikouzlo v prvním kole a nezabere, sirény se zasadí o to, abychom už nemohli znovu hrát. No tak musíme získat čas, abys na něm ještě mohla dělat. A jak to tedy máme provést? Budeme prostě soutěžit v souboji kapel. Já si beru hlavní vokály a udržíme se až do finále. A pak vypustíme protikouzlo. Do finále to vymyslíš, že jo? Ale jo, Twilight Sparkle ještě nenarazila na problém, který by nevyřešila, že Twilight? Jo. Tak pojďme vyhrát ten souboj kapel. Všechny vás vítám na prvním souboji kapel školy Canterlot High. Jsem si jistá, že promluvím všem ze srdce, když řeknu, že tak obrovskou událost naše škola ještě nikdy předtím nezažila. Jsme tak rádi, že nám naše tři nové studentky vnukly nápad udělat z této události napínavou soutěž. A jak všichni víme, jde o soutěž a tak vítěz může být jenom jeden.
Kdo pak to asi bude? Holky, cítíte to? Naše pravá moc se konečně vrací. A to jsme ještě nenarazili na tu nejsilnější magii. Ale ty Rainbluesy, nebo jak si tykáči říkají, nejsou vůbec očarovaný. Tak mi pověz, jak se asi k té jejich magii dostaneme. Jak bys asi řekla, Rainbooms se můžou rozpadnout jako každý jiný. Jenom je to chce postrčit tím správným směrem. Já mám pocit, že tu lidi budou stát frontu, aby si do nich mohli strčit. Oh yeah, Snips a Snails na stage jsou. Oh yeah, říkej mi MC Snips, je to tutovka a nejvíc mi chutná koprovka. Jsem DJ Snips a Snails, mám rád pejt a bez hraček nemůžu ani chvíli bejt. Známý je, že moje barva je oranžová, mý rýmy jsou fakt super jak... Oranžáda. Jo. Jo. Reprezent. Jo, fakt. Jo, je to tak, je to tak, jo, ne, naopak. Jo, to se stalo, oh yes, Snips a Snails padaj pryč. Prosím, neodhazujte mikrofony. Boom! Jo! A máte to, Rainbooms. Aspoň víme o jedněch, co nám nebudou stát v cestě do finále. Tak už to pojďme rozjet! Počkat, kde je Rarity? Tady, tady jsem. Budeme vystupovat před publikem, že bych si nevzala nějakou parádičku? Pamatujte, musíme být dobré, abychom prošli, ale ne tak, aby sirény vycítily naši magii. Mohlo by jim dojít, co na ně chystáme. Chápu. Být dobré na výhru, ale ne tak, abychom jim ukázali to s těma ušima, ohony a duhami. Takže dobré o 20% míň. 3, 4. Zbývá jen den, čas se krátí, ještě spousta příprav zbývá nám, protože dnes... Jo, jdeme na party, tak se může rozjet zábava. Nevíme, nevíme, co pak se stane, však víme, však víme, bude to prýma. Přátelé tu jsou a už to nula má. Za hranou. Zbývá jen den, čas se krátí, ještě spousta příprav zbývá nám, protože dnes, jo, jdeme na party, tak se může rozjet zábava. Paráda. Nevíme, nevíme, co pak se stane, však víme, však víme, bude to prýma, přátelé tu jsou a už to nula nám. Rarity, snažila ses, abychom to projeli? Já za to přece nemohla. Byla to jasná sabotáž.
Ale ten, kdo to provedl, by to nezvládl, kdybys netrvala na tom, že si oblíkneš, no, tohle. Musíme mít dobrý sound. Je nějaký důvod, proč si tuhle věc pominula. Bylo to děsný. A co ty konfety, Pinkie Pie? Jak mám hrát, když máme mezi pražci nacpaný papír? Skutečně to trošku rušilo. Co? Říká ta, co se celou dobu schovávala před světlem? Před světlem? Ale pořád to ještě znělo líp než většina ostatních. Jistě vás do dalšího kola pustí, ale bude to zbytečné, jestli nedopíšeš to protikouzlo. Musíte zkoušet, aby vás sirény neslyšely, no a já na to dohlídnu tady. Ve třídě bychom hrát neměli. Vážně už o sebe musíme přestat zakopávat? Slyšeli jste něco, hoši? Ne, vůbec nic. Řekla jsem, že o sebe musíme... A už zase! Otravný zvuk. Proč se tak chováš? Jsme kamarádi. Jo? Proto se svrátila jen, abys mě mohla porazit v souboji kapel. Chci zvítězit, Twilight. A ty mi to chceš sebrat. Kamarádko. Ale proto jsem... Pojď, Twilight. Máme práci. Myslíš si, že jim pomůžeš? Ha! O co, že nemáš tušení, co děláš? A už slzičky? A to je teprve první kolo. A další skupinou na pódiu bude Trixie a Iluze. Pojďme zpátky. Máme nastoupit po Trixie. Tohle vám v životě nemůže vyjít. Proč? Protože ani tobě ne? Oh, my o tobě víme, Sunset Shimmer. Máš na Kenterlot High skvělé renomé. Já se změnila, jsem v mnohem lepší společnosti. Čekáš v zákulisí a kámošky se zatím baví? No ano, jste si tak blízké. A přesto ti místo ve své kapele nenabídli. Asi se bojí, že by na ně nikdo nechodil, kdyby s nima hrála. Škoda, smůla. Jestli tě to utěší, nikdo si na tebe, až tady skončíme, ani nevzpomene. Pozor, holky, chceme si to nejlepší nechat napak, až budeme v plné síle. Z jeho vlivu cesta není. Rytmem omámený, tleskáš nám, jak to chceme, my podléháš okouzlení. Z jeho vlivu cesta není. Je to tu, poslední kolo a jste ve finále. Ledaže bys měla pocit, že protikouzlo můžeš přehrát teď.
Neboj se, Twilight. Finále je až večer. Můžeme ještě trochu zkoušet, než budeme muset na pódium. My tě nesklameme. To ne! Ne, vy mě nesklamete. Tak jsem si říkala, že jsme ještě nehráli ani jednu moji skladbu a... Je to semifinále. Hrajem úžasná, tak jak chci být. Vlastně ani nevím, proč jsem se ptala. V rukávu trik mám, třeba ho získám, páč má síla a šár, Fantastické. Tohle vystoupení nikdy nemůžete přebít, Rain Bloomy. I když podle mě by vás sem neměli ani pustit, když máte tak velkou výhodu. Tím myslíš moji virtuózní hru na kytaru a nenapodobitelný hlas? Ale nenech se vysmát, mám na mysli ji. Kdybyste byli tak skvělí, Rainbow Dash, nemuseli byste si zvát čarodějku, abyste měli aspoň šanci. Už o tom na škole mluví všichni. Ha, prosím tě, mohla bych to vyhrát i jako solistka a všichni to vědí. Jak je libo? A je pryč! Není, tamhle je! Na řadě jsou Rainbooms. Vyprošte jim kožichy. Já jsem tady. Budu se dívat. Rychlostí. Kytaru má moje nová píseň zní. Držet se mnou krok, ty nezvládáš. Tak skvělá jsem, radši to hned vzdáváš. Yeah! Jsem úžasná, ty rybáka, každý to ví, jsem úžasná, tak jak chci být. Yeah! Jsem úžasná, ty rybáka, každý to ví, jsem úžasná, tak jak chci být. Tohle je ta potvora, co ji nesnášíme. Já věděla, že přijdou problémy. Já jsem se všimru zpátky. Ne, ne, tak to není. Co to bylo? Ukazovat svou magii, já nevěděla, jak to zaonačit. Spustit oponu, vypnout zesilovač, dát nám šanci to napravit. Omlouvám se, jen jsem chtěla pomoct. Jo, tak to se nepovedlo. Nic z toho by se nestalo, kdyby se pořád nepředváděla. Jako vždycky. Prima show, Prey Booms. Zvlášť se mi líbilo to, jak drahoušek Sunset Shimmer v záchvatu žárlivosti zrušila to kytarové solo kamarádky Rainbow Dash. To ale nebyl záchvat žárlivosti. No, když to říkáš... nejspíš už se museli rozhodnout, koho pošlou do finále. Ale asi zrovna těžké rozhodování neměli. Co si počneme? Další příležitost vystoupit už nedostaneme. A to jsem měla na finále naprosto božský kostým. Jo. To je asi ta největší tragédie, Rarity, že si nemůžeš hrát na převlíkanou. Přestaň, ty moc dobře víš, jak jsem to myslela. Nechcete trochu ubrat? Chystají se vyhlásit, kdo postupuje. O co ti jde? Víš, že to nemůžeme být my. Skupinou, která se v dnešním finále postaví Dazzlings, bude... Rainbooms! Cože? Co? Vážně řekla Rainbooms? Ještě jsme neskončili. Gratuluji vám, děvčata. Zasloužíte si to. To jako fakt? Nedokončili jsme... Uvidíme se večer na koncertě, Rainbooms. Vážně se na to moc těšíme. No, ale ne tak jako my! To jste neměli být vy, Rainbooms!
prostý výsměch? Je to výsměch? Jo, to teda jo. Rainbooms si to finále nezaslouží. Ta tvoje kapela byla v semifinále o tolik lepší. A chtěla si to o tolik víc. No jo, bohužel to tak musí být. Dazzlings kontra Rainbooms. Pokud to ovšem Rainbooms stihnou na scénu. Někde se kdo ví, proč zdrží. Raz, dva, tři, zkouška, zkouška. Zkouška. Já to prostě nechápu. Byli jsme děsné. Nikomu z vás to nepřijde divné, že jsme se do finále probojovali právě my? Mně velmi. Co ty tady chceš, Trixie? Poražení mají stoprocentně sedět na levných sedadlech. Velká a mocná Trixie je nejnadanější holka na Canterlot High. To já mám plné právo být ve finále a nikdo mi to právo neupře. Tak čau nikdy. Já říkala, že chtějí jen pošťouchnout. Ona je nepošťouchla. Zatáhla za páku. Spi, prosím tě, dál, Sonáto. Každý, kdo mě zná, ví, v rukávu trik mám. Hned se získám, pak mám sílu a šarm. Každý, kdo mě zná, ví, v rukávu trik mám. Převahu získám, pak mám sílu a šarm. Už to vzdej, Rainbow Dash. Zkoušíš to celý hodiny. Ty dveře se neotevřou. Možná to je jedno, že jsme tu zavřené. Myslím, že by to protikouzlo stejně nefungovalo. Jistě, že fungovalo, Twilight. Kdyby se jistý člen kapely necpal do popředí, zatímco my se snažili hrát. Hele, jestli se snažíš říct Twilight, že se až moc chce stát novým frontmanem, tak to nemusíš tak moc šifrovat. Ale ona mluvila o tobě, Rainbow Dash. O mně? Já jenom chci, aby moje kapela šlapala tak hustě, jak je třeba. Naše kapela! Ale proč to nezabralo? Měla jsem vědět, co s tím, jak jen jsem to mohla nevědět, jak jsem mohla tak zklamat. Založit kapelu byl možná tvůj nápad, ale ta kapela není jen tvoje, Rainbow Dash. Já jsem autor všech skladeb. I já skládám, jen je nás nikdy nenecháš hrát. Měla jsem pro nás ty nejrozkošnější kostýmy. Už zase ty kostýmy? Všem je fuk, co máme na sobě. Ale mně to fuk není. Omlouvám se tedy, že se snažím přispět této skupině kreativně. Hele, vzpomínáte si na zábavu? Tak já vám napovím. Zábava je totiž přesný opak hraní v Rainbooms. Kéž bych vás nikdy do kapely nepozvala. Kéž bych tě nikdy nekývla na to, že se přidám. Já taky. O bože, nevím, jestli to půjde. Oh,
Tohle jim přece celou dobu jde. Vždyť oni jsou živi z vaší magie. Jak můžou naši magii využívat? Je to magie přátelství. Co jste začali hrát, necháváte se vytočit maličkostmi. Já jsem nikdy nic neřekla, nechtěla jsem se do toho plést, protože pro mě byla celá myšlenka přátelství nová. Je pravda, že se ještě mám co učit, ale vím, že když se nevyřeší byť drobné problémy na začátku, tak se může magie přátelství úplně přeonačit. Jak to, že se mi třenice odehrávaly před nosem a já si jich nevšimla? Já mám přece na všechno znát odpověď, ale místo toho jsem vás jenom zklamala. Myslím, že nikdo nemusí znát na všechno odpověď, ale můžete spoléhat na své přátele, že vám ji pomůžou najít. Mně si právě pomohla. Honem, musíme se odsud dostat. Že mi to ale trvalo. Musel jsem najít někoho, koho ty sirény ještě neočarovaly. Jak to, že ji neočarovaly? Nesundává si sluchátka. Pojďte, holky. Dokážeme jim, že v sobě ještě máme magii přátelství. To půjde jediným způsobem. Že dáme zase kapelu dohromady? Že dáme zase kapelu dohromady. Kterou verzi protikouzla odehrajeme? Myslím, že je to úplně jedno. Hlavně, že budeme hrát spolu, jako přátelé. Vím, jaká to bude píseň. Jednu parádní napsala Fluttershy. Právě hodláme spasit svět. A tak říkám, udělejme to prosím stylově. Rarity. Bála jsem se, že se nezeptáš. Já pořád nevím, jak to jen odsud zvládneme. Chtějí udělat skutečný souboj kapel? Tak pojďme do boje. Chceme vše a víc, nás nezastaví nic, zlomit to zlo je, a pak s vámi skončuje. Thank you.
Sunset Shimmer. Potřebujeme tě. Z vás žádná mě hned nezlomí, z vás žádná nesrazí mě do kolen, mý přátelé mě podpoří, ne, oni nehrají pro slávu jen. My silou společnou přemůžem vůli zlou, náš song je jako bomba, co chce vybuchnout, i když jsme v nestářích, vždycky zlo porazí to světlo přátelství. Budu srdci nechme vždy nás bude hnát, když jsme spolu, tak se znovu nebude už tmy bát. Naše píseň dále zní, všechny kolem roztančí, hudba žije, přátelství je tu s ní, je s ní. Hudbu v srdci nechme hrát, umřetu vždy nás bude hnát, když jsme spolu, tak se znovu nebude už mi bát. Naše píseň na vem zní, všechny kolem roztančí, hudba žije, přátelství je tu s ní. Asi vysvětluje, proč na ně byly tak vysazené. Bez přívěsku a magie, kterou jste si přinesli z Ekvestrie, to jsou jen tři neškodné holčičky. Rainboom s Vedou! To bylo parádní! Možná jste dnes Dazzlings porazili, ale nikdy v životě nebudete mít tu úžasnou, ohromnou schopnost velké a mocné Trixie! Je pryč! Kde pak? Tamhle je! Trixie je v boho! Poslyšte, Twilight se už brzy vrací do Ekvestrie. Rainbooms by se asi hodil někdo, kdo by pomohl Fluttershy s křovím. Umím hrát i na kytaru. Uvidíme. Kéž bys mohla zůstat díl. Já vím, ale musím se vrátit ke svým povinnostem v Ekvestrii. Její lid mě potřebuje. Ale teď můžu projít branou, kdykoliv se mi zachce. Tohle není s Bohem. Jen rozloučení do příště. Můžeme? Můžeme. Milá princezno Twilight, už teď mi chybíš. Snad se brzy vrátíš. V Canterlot High je to se mnou už daleko lepší, ale pořád se mám ještě o přátelství co učit. Nebude vadit, když si čas od času napíšu o radu. Tvá kamarádka Sunset Shimmer. Tak můžeme, nebo co? Můžeme! Raz, dva, tři a... V českém znění Michaela Šrumová, Roberta Bartuňková, Radka Stupková, Irena Hrubá, Šárka Vondrová, Helena Brabcová, Jana Mařasová, Petra Hobzová, Kateřina Březinová, Robert Hájek, Petr Lněnička, Adela Kubačáková, Jan Špor, Zuzana Hikišová, Hana Igonda Ševčíková, Antonie Talacková, Anna Suchánková Tejmer. Překlad Jana Děžínská. Dialogy Radka Přibyslavská.
Zvuk Martin Václavík. Produkce Jana Trefná. Režie Vladimír Žďánský. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2014. A já se buď to buď vždy za vás postavím. Pak, když se hudba rozezní, spustíme píseň, s níž se každý rozzáří. A ten zvuk v srdci, co hraje nám, víc a víc dá. O tom nemůže být pochyb. V té škole se rozhodně děje něco divného, Spajku.